Dobrý den, jmenuji se doktor Sohrab Koužbin a dnes bych se chtěl pobavit o kritickém poklesu vitaminů a minerálů v potravinách. Protože často dostávám otázky typu, je potřeba užívat potravinové doplňky, když mám pestrou a vyváženou stravu? Pestrá a vyvážená strava je nezbytným předpokladem k správnému fungování našeho těla a udržení si pevného zdraví. Problémem ovšem je, jak ukazuje několik ověřených studií, které srovnávají obsah minerálů a vitaminů v potravinách postupem času, že dnešní potraviny zdaleka neobsahují takové množství nutritivních látek, které naše tělo potřebuje ke správné funkci. Dnes si nikdo nedovede představit každodenní život bez mobilního telefonu, bez automobilu a dalších technologických vymožeností, na které si šetříme a za které utrácíme většinu rodinného rozpočtu. Málo kdo však myslí na to, že bez zdraví jsou mu všechny tyto věci k ničemu. Lidé nejsou vůbec vedeni ani učeni k tomu, že se v první řadě musí starat o své zdraví, o svou duševní pohodu, aby si pak naplno mohli užívat nejdůležitějších věcí patřících k životu. Ať už je to rodina, přátelé, anebo různé výdobytky, které dnešní doba přináší. Právě u špatné stravy všechny problémy začínají. I přesto, že se někteří z nás snaží jíst zdravě a pestře, prokládají stravu spoustou zeleniny a ovocem, nedostane jejich tělo to, co potřebuje. Proč? Supermarket, symbol nejvyššího životního standardu západních zemí a dnešní doby. Produkty pocházejí z farem a rančů bez ohledu na vzdálenosti a roční období. Dnes není výjimkou, že jídlo k vám do kuchyně cestuje i tisíce kilometrů. Než se k vám dostane, může být i několik týdnů staré. A tím se dostáváme k další otázce. Jakou výživovou hodnotu takové jídlo má? Pokud budete mít štěstí, získáte z takové potravy možná 40 toho, co vaše tělo potřebuje. Jedním z hlavních problémů je to, co děláme půdě, vzduchu, vodě a všemu, co pak s jídlem přijímáme. Půda se stále dokola využívá a živiny z půdy jsou vyčerpány. Půda se stává novodobou pouští. A toto se děje po celém světě. Pojďme se v krátkosti podívat na systém zemědělství a na to, co jíme a jak produkujeme potraviny. Takzvané hnojivo se skládá převážně ze tří minerálů dusík, fosfor a draslík. Ale problémem je, že půda potřebuje přibližně 52 různých minerálů, kde jsou vápník, mangan, magnézium, zinek, železo a další a další. Ty chybí. Ale když chybí tyto prvky půdě, tak musí chybět i rostlinám. Ty jsou pak oslabené a ztrácejí svou obrany schopnost. Potom je napadají škůdci, různé choroby a zemědělci se obrací na chemické společnosti, protože rostliny nerostou a umírají. Proto všechno postříkají herbicidy, pesticidy, stimulanty růstu a dalšími chemikáliemi za dosažením větší produktivity a větších zisků. My víme, že farmáři pracují velmi tvrdě, aby vyprodukovali naše jídlo, ale nemají na výběr v dnešním průmyslovém světě. Takže co se stane, když jíme komerční rostlinnou stravu? Přijímáme chudou a toxickou potravu. Aniž bychom chtěli a věděli o tom, trpíme nedostatkem živin. Pro vaši představu uvedu procentuální pokles minerálů a vitaminů za posledních 30 let v nejčastěji používaných druzích ovoce a zeleniny. Jablko 80% vitamínu C, banán 95% vitamínu B6, 84% kyseliny listové, rajčata 78% vápníku, špenát 76% vápníku, 65% vitamínu C, jahody 87% vitamínu C, brokolice 73% vápníku. Zde vidíte, že došlo ke kritickému poklesu minerálů a vitamínů v ovoci a zelenině. Bez dlouhodobé a kvalitní údržby vám bude váš dům, vaše zahrada i vaše auto chátrat a rychleji stárnout. Stejně tak to je i s vaším tělem. Nemůžete očekávat dlouhý a spokojený život bez jeho kvalitní údržby. Jsme to, co jíme. Nedostatek minerálů a vitamínů způsobuje chronickou podvýživu, únavu a nedostatek energie. Zvyšuje riziko vzniku rakoviny srdečních a cévních onemocnění, chronických a degenerativních onemocnění, umožňuje vznik a škodlivé působení tzv. volných radikálů, které poškozují tělesné buňky a DNA, oslabuje imunitní systém, zpomaluje látkovou výměnu a vede k rozvoji mnoha zdravotních problémů a onemocnění. A tady bych se vrátil k původní otázce, jestli je potřeba užívat doplňky stravy. Odpověď zní jasně. I v případě, že konzumujete pestrou stravu, váš organismus nedostává potřebné množství nutričních látek. A to už se vůbec nebavím o lidech, kteří jedí nezdravě. Doplňování důležitých minerálů a vitamínů v dnešní době z doplňků stravy je nezbytné. A proto jsme vyvinuli unikátní potravinové doplňky s bohatým obsahem těchto živin, které řeší tyto problémy. S tím vším, co jsem vám řekl o doplňcích stravy a minerálech, které vám chybí, bych vám ještě chtěl poskytnout informace o našich produktech. Nabízíme různé produkty důležité pro zdraví člověka. Máme vlastně něco, co doplňuje všechny minerály a vitamíny potřebné pro vaše tělo. A také alveo jehož hlavním úkolem je čištění těla od všech toxických látek a tím připravuje naše tělo daleko lépe a s vyšší účinností umožňuje vstřebávat tyto minerály a vitamíny.